široký úsměv naší země, to je Haná. Pod portály její starobylé metropole je současné město vzdávající hold mnoha druhům umění. Když v září vystrkuje prsty podzim, sjíždějí se do Olomouce stovky dětí, aby si zaspívali. Již po desáté se zde konal festival dětských pěveckých sborů s mezinárodní účastí. Devětset dětí rozjasnilo tvář města. V tónech jejich písní byla radost, práce i nedětská vůle. Znělka festivalu zahájila týden plný zpěvu. Na festivalu jsem po třetí a nejvíce těším na provedení staré polyfonní hudby, kterou moc ráda zpívám. Na festival jezdím rád, protože se tu objeví výsledky naší práce. Jsem po druhé. Poprvé jsem tady byla s barevnýma dětima, teď jsem povyrostla, tak jsem tady s hlavním sborem. Já se na festival do Olomouce vždycky moc těším, protože tu máme možnost změřit si síly i se zahraničními soubory. Z celého festivalu jsem se nejvíce těšila na to, jak si zaspívám s ostatními sbory. Do Olomouce jezdím ráda, protože tu vždycky najdu nové kamarády z jiných sborů. Zatímco někteří prožívali radost z úspěchu, pilovali další soubory poslední detaily svého festivalového vystoupení. Děťatka, ten nástup v sopránech určitější a měkčí, jo? Krásečný buket zvukov, čuvstv v akordě. Uj, duj, jak maruš,
молодцы. Вот это уже было хорошо. Спасибо. Zweiter Sopran, setz die Mitte mal ganz sicher, ganz sauber und ohne jede Angst ein. Ich gehe durch einen grünen Wald, ich gehe durch einen ganz grünen Wald und höre die Vöglein singen. Треба да бъдете много весели, много усмихнати и да бъдете искрени, за да запалите сърцата на публиката. Волен вятър и гриво шуми над зелените младите поли, посрещика е весела пролет, ето буйни потоци, гърми, гърми, гърми. Благодаря ви, деца, за днескашния успех. Аз се радвам за вас и ви благодаря от все сърце. Детска хравост а фантазия, претавена вулей а талентем ве творбу, била jako pohlazení. Zborový zpěv je umění, při kterém bolí nohy. Byly chvíle, kdy se účinkující chovali jako každé unavené děcko. Ale to poslední čekání mělo v sobě radost i smutek. Závěrečnou píseň festivalu zpívali všechny děti. 900 jich bylo na pódiu, balkónech i v sále. Peace.